Beznadějně vyprodaný Lapač, skvělá atmosféra, výborný hokej s maximálním nasazením. Téměř po 16 letech se na Lapači odehrálo soutěžní derby mezi Vsetínem a Zlínem. Vedení se v páté minutě ujali domácí. U nepovedené Sihvonenovy střely byl nejdříve Vít Jonák a jeho dorážka proklouzla mezírkou v Hufově výstroji. V půlce zápasu přišla střela Kájinka od Modré. Huf vyrazil pouze před sebe, kdy se puku ujal Rob a ten nadvakrát zavěsil pod horní tyč. 10 minut před koncem snížil Suhrada, který v přesilovce vymetl Šibenici. Valaši vyrovnání nepřipustili a vrátili si dvoubrankový náskok, když po ukázkové kombinaci poslal puk do úplně prázdné branky Jonák. Zlín v závěru zkusil powerplay, kterého využil Jeniš, když backendem trefil odkrytou branku a určil tak konečný stav utkání 4-1.